Vítejte u vysílání Vyškovského magazínu. V tomto vydání uvidíte rekonstrukce v Sokolském domě, oceňování dárců krve, vánoční koncert Big Bandu a na závěr taneční obor základní umělecké školy. Kino Sokolský dům prošlo částečnou rekonstrukcí, která se sice nijak výrazně nepodepsala na provozu kina, ale její dokončení slibuje lepší úroveň služeb a také zajištění budovy. Oprava se týkala především střechy, protože máme krásný nový funkční sál a měli jsme místa, kde nám zatékalo. To znamená, prvním požadavkem je zabezpečit, aby ten funkční sál byl zcela nedotknut ničím. Upravila se střecha, mluvíme teď o první etapě, takže ještě další úpravy nás čekají. Doufejme, že se těchto oprav dočkáme hned v následujícím roce nebo co nejdříve. Také jsme upravovali toalety v přízemí, takže dnes můžou návštěvníci využít toalety opravené nejenom nahoře v prvním patře, ale i v přízemí. Jasná je střecha, protože nemůžeme nechat udělat nový sál a nechat do něho z vrchu týct. Jo? Takže ta střecha musela přijít, jestli by to nebylo letos, tak by to bylo určitě příštím roce. Bylo to proinvestovaných 5 milionů korun, ale určitě se to vyplatilo, je to investice do budoucnosti. No a vždycky se říká, že záchody ukazují na to, jaká je kultura společnosti, takže i to kino si určitě zasloužilo nový záchod a dneska jsou luxusní, jsou pěkný, takže i to na toho člověka působí a my na toho člověka musíme působit, protože chceme semka dotáhnout co nejvíce lidí, aby nám přišlo na ty představení, takže se musíme snažit. Chceme se zaměřit i na další služby, takže v příštím roce bychom rádi rozjeli náš vlastní bar. To znamená, že všichni návštěvníci budou mít možnost před kinem si chvilku v kině posedět, popovídat, nakoupit si svůj vytoužený popcorn, kávu, Coca-Colu a podobně, protože my potřebujeme, když máme krásný funkční sál, mít také služby, které odpovídají dnešním požadavkům. Já v tím mám si myslím úplně jasno, protože si vzpomenu na moje dětské léta nebo na léta mýho mládí, tak to bylo úplně běžné, že v každém kině byl nějaký bufet, že jsme si tam mohli tu sodovku koupit nebo něco, takže to tady určitě schází a je to potřeba. Jako ono po pěkným filmu je přece příjemný si sednout a povykládat si o něm, probrat to a to se nejlepší probírá u té kávy nebo u té skleničky vína. My potřebujeme, aby opravdu jsme ty návštěvníky měli, aby nám neutíkali do velkých komplexů, do Brna, do Olomouce i do Prostějova, takže hledáme možnosti, co jim nabídnout a děláme si takový nějaký rezumé, co vlastně dneska lidi přivádí do toho kina. Jsou to filmy, ale jsou to i ty služby. Kino Sokolský dům bylo nedávno zrekonstruováno a nyní je výrazně lepším místem pro sledování filmů, ale tím také přišlo o elevaci hlediště a tak i o možnosti multifunkčního sálu. Většina nefilmového kulturního programu se tedy odehrává v Besedním domě a mnohdy by tak bylo vhodnější využít i sál Sokolského domu. Besední dům, který v dnešní době slouží pro divadla i především pro děti, dopolední divadla a i pro dospělé, tak sice je tam příjemná atmosféra, zvukově je to velice příjemné, ale potřebujeme i aby lidi viděli a slyšeli, takže tady se nám nabízí ta možnost, ale se zvukem máme trošku problém, takže to je zase na nás, aby jsme i tento problém vyřešili do budoucna, to znamená přizpůsobit podmínky tak, aby lidé nejenom viděli, zároveň slyšeli. Druhá věc je, že když máme velká představení, kde počítáme s tím, že opravdu přijde minimálně nebo zájem bude až 400 diváků, tak tady ta možnost není. Tady máme 252 sedadel. To znamená, zase se vracíme zpět do Besedního domu, ale pro ty počty kolem 250 zájemců bychom tady ty podmínky chtěli připravit a využít kinosál i pro divadelní představení. Investicí do Sokolského domu to ale samozřejmě nekončí. Dlouho slibovaná rekonstrukce Besedního domu bude brzy na pořadu dne, nebo alespoň její první etapa. Ve Vyškově máme teda kino, máme Besední dům, takže teď bude na řadě zase chvilku Besední dům, kde se chystáme udělat nějaké odvětrávání a kde se chystáme to foaje a ty věci vylepšit tak, aby to pro toho návštěvníka taky bylo příjemné. Oceňování bezpříspěvkových dárců krve Českým červeným křížem má za cíl zvýšit společenskou vážnost bezpříspěvkového dárcovství a taky samotných dárců.
Letos pozvánku na toto slavnostní oceňování do besedního domu ve Vyškově obdrželo 112 dárců za různý počet odběrů. Já jsem ráda a město Vyškovo moc děkuji za to, že tohle slavnostní oceňování našich dárců můžeme tady v tom krásném sále Vyškovského besedního domu pořádat. Asi jsem už to říkala, že je to od roku 2000 a považuji to za takovou velký bonus té své činnosti Červeného kříže ve Vyškově, kde od roku 2000 pracuji. Věřte mi, mám takový hezký pocit, když se podívám do toho sálu, že jich přišlo dost a byla bych ráda, kdy i více, ale v dnešní době je to taky trošku problém. Ale fakt je jedno, že těch 40 se mi, nebo 34 se mi omluvilo z nějakého důvodu, že nemůžou přijít, takže budou za mnou chodit do kanceláře, kde jim to předám. Říká se, nebo věřím tomu, že je to tak, že krev je nejdražší tekutina a je to tekutina, kterou nelze ničím nahradit ani sfalšovat, řekla bych. Takže proto to darování krve je pro Červený kříž takovou z nejdůležitější činnosti nebo hlavní činnosti a jde o to, aby jsme v této nezrovna lehké době na ty dárce nezapomínali. A to myslím nejenom na Červený kříž, ale na každého z nás a možná i to naše velení někde tam, až někde toho našeho státu. Český Červený kříž pravidelně oceňuje několika milníkovými vyznamenáními, a to krůpěj krve za první odběr, medaile profesora doktora Jana Jánského, bronzovou za 10 odběrů, stříbrnou za 20 odběrů a zlatou za 40 odběrů. Dále zlaté kříže třetí třídy za 80 odběrů, druhé třídy za 120 odběrů a první třídy za 190 odběrů. Vůbec nejvyšší ocenění je plaketa Českého Červeného kříže Dar krve, dar života za 250 odběrů. Dneska oceňuje zlatými kříže za 80 odběrů 17 dárců našeho regionu, zlatými medailemi 42, stříbrnými medailemi 53. No a na transfuzní stanici při 10. odběru každý obdržel tu medaili a bylo to v letošním roce v počtu 58. Jsme také vděční těm novým a mladým, kteří začínají darovat krev. Je to teďka aktuálně vzhledem k tomu, že se už i ve Vyškově je plazma centrum, takže ty počty se navyšují. Každý, kdo je ochoten darovat krev, tak jde na transfuzní oddělení u nás Vyškovské nemocnice a dostane přitom jednak je tam vyšetření, zdravotní prohlídka, no a takový ten jako zkouška, jestli ta krev je vhodná, no a za ten první odběr dostane ten krásný odznáček. Oceňování a předávání medailí doktora Janského jsme vděční a pochopitelně to za finančního přispění. Je to za přispění ministerstva zdravotnictví, dále našeho města Vyškova. No a také je to přispívá nám i zdravotní pojišťovna ministerstva vnitra. A je to ve spolupráci i s Všeobecnou zdravotní pojišťovnou. Besední dům, adventní čas a vyškovský Big Band. To je spojení, které funguje už od roku 1983. Vyškováci se neodvykli na vánoční koncert Big Bandu chodit ani během covidové přestávky. A také dnes hlásí besední dům vyprodáno. Vánoční koncert býval pro vyškovský Big Band vždycky vrcholem koncertní sezóny. Jak jste se připravovali na ten letošní ročník? Bude to sázka na jistotu nebo sázka na překvapení z hlediska repertoáru? No, letos jsme sadili spíš na překvapení trošku, protože jsme jakoby vymazali veškeré věci, co se hrávaly v Big Bandu. No, takže letošní rok vlastně se hrají věci, které se nikdy v Big Bandu nehrály ve vyškovském. Měli jsme objednané vlastně i aranžma speciální, protože v České republice se moc neobjevují takový ty vyloženě swingové aranžma, ty vánoční věci, takže jsme museli chytnout až za velkou louži.
do Ameriky, odkud nám teda přišly dvoje noty, a myslím si, že prostě i to pro to publikum bude prostě super, že uslyší něco, co se tady moc nehrává. Big Band se neustále rozrůstá o nové členy. Můžeme říci, že už dnes je ta sestava stabilizovaná, anebo se pořád vyvíjí za pochodu? Já bych řekl stabilizovaná. My občas teda přibereme ještě někoho z těch úplně mladých, aby se zaučoval. Máme vlastně tu nejmladší 15-letou Adélku na trombón, která vlastně přisedla na čtvrtý trombón a trošku se tak zdokonaluje a učí se za chodu vlastně, ale jinak ta sestava bych řekl, že už dva roky stabilní naprosto. Sázka na nové skladby a na omlazenou sestavu se jednoznačně vyplatila. Big Band spolu se svými solisty Monikou Spáčilovou a Karlem Uhlířem vytáhl ze šuplíku několik evergreenů, jako například Tereza nebo Abyste to věděla. A jak je na vánočním koncertu tohoto uskupení zvykem, repertoár doplnili vánoční melodie. Šťastnou volbou bylo i pozvání Blušle Bandu ze základní umělecké školy v Ivanovicích na Hané, který program zahajoval. Orchestr tvořený žáky i učiteli ukázal to nejlepší ze svého repertoáru a besední dům roztleskal prakticky okamžitě. Big Band následně v nastoleném trendu pokračoval. Přestože celý koncert i s přestávkou trval přes 2 hodiny, program měl spát a nabídl hodně kvalitní muziky. Vyškovský Big Band se tedy ukládá k zimnímu spánku bez ztráty kytičky a jeho příznivci se již mohou začít těšit na nadcházející koncertní sezónu. Chceme udělat jarní nebo předletní koncert, bych řekl úplně ne jarní, ale spíš bych to viděl na konec května, červen. Trošku netradičně Big Band, řekl bych v rockovém hávu. Nechci úplně to prozrazovat, o co se bude jednat, ale určitě to bude něco, co tady prostě v Big Bandu určitě ještě nikdo neviděl ani neslyšel. Vyškovská základní umělecká škola má dobrý zvuk nejen v rámci Vyškovska, ale i kraje nebo republiky. A nejen zvuk, ale i obraz a pohyb. Ten reprezentuje taneční obor Zušky, který vede paní učitelka Švarcová, a o žákyně i žáky nemá nouzy. To je také důvod, proč po mnoho let její žáci sklízí úspěchy na mnoha soutěžích. Zde máme přípravku, první, druhý ročník, tam učí mladá paní učitelka Karolinka Zelená a já přebírala už třetí až po 7. ročník. 3, 4, 5, 6, 7, to je 5 ročníků, to je ten první stupeň, kde končí žákyně absolutoriem, dostanou absolventský list a vysvědčení. A na druhém stupni jsou 4 roky, druhý stupeň se skládá ze 4 ročníků, kde to jsou vlastně děvčata z 1., 2., jsou tak jako už spojené, protože je jich celkově 15, ale učí se zde zase historický tanec, současný tanec, contemporary, jazz dance, prostě styly a taneční techniky, jako mají v předmětu na vysvědčení. Možnost tančit mají všechny děti. Oni prochází zde přijímacími pohovory, již od 5 let chodí a před zkoušením vlastně pak komise vyhodnotí, zdali děti přijmout nebo ne, když splní všechny požadavky, které naše škola nabízí. A ani ne nabízí, spíš by měli cítit rytmus. Na prvním stupni se děti učí základům taneční techniky, což je i taneční gymnastika a základy klasiky. Tím také děti prochází, i když ne všechny děti talent na klasiku jako balet samotný mají, ale vždy se posouvají krůček za krůčkem dál, abychom je neodrazovali, ale zvládli sami na sobě pracovat a základům se naučí. Takže je možnost naší školy jít na konzervatoř, když se objeví opravdu talentovaný, nadaný žák. Což se tady i děje, že jednou tak za 5 let se děti hlásí na konzervatoř. Na konci října se 2 žákyně z tanečního oboru zúčastnily taneční soutěže Praha a v kategorii Jazz Dance získali 2x první místo. Troufli jsme si a myslím si, že na to děvčata mají. Takže jsem ráda, že zrovna tady ta Anička Minaříková, Bára Žlebková už několik let
právě chodí po těch soutěžích. Moje partnerka Udua se jmenuje Anna Minaříková a byli jsme v Praze v městské knihovně ve Velkém sále. Tancovali jsme na soutěži Best World Dance Group na podzimním klání a byli jsme první s tím, že moje solo dostalo 10 z 10 bodů, takže plný počet. A ten náš druhý tanec dostal 9,5, takže opět desetinek jsme měli teda méně, ale taky to byl úspěch, pokud jde o tuto soutěž. Bára je velkým talentem, ale nic není zadarmo a mnohaleté dřině ve zkušebně se vyhnout nedá. Když ale děti začínají brzy a najdou si k tanci cestu, tak láska k němu jim vydrží celý život. Začínala jsem v Novém Jičíně v Zušce, pak jsem přišla sem. A tady už jsem vlastně druhý rok na druhém stupni. Tím, že už tancuji od malička, tak svým způsobem je to můj styl odpočinku a taky je to moje záliba, je to moje vášeň. Já úplně miluju ten pocit uvolnění, kdy se do toho tance ponoříte a nemusíte na nic myslet a vlastně jediné, co vás zajímá, je ten tanec a to, abyste si odpočinuli, abyste do toho dali všechno. Mám strašně ráda výrazový tanec, ovšem pokud se mám něco učit, tak se dokážu naučit i ten klasický nebo právě jazz dance. A jelikož jsme tady na Zušce, tak samozřejmě děláme i lidový anebo historický. Tady si najdou své místečko právě různé povahy, introverti, extroverti, všichni dohromady si tady najdou své. A není to jen výrazový tanec, opravdu ty základy lidovek, učíme na druhém stupni španělský tanec, ty historický tance, jak už jsem zmiňovala, nejsou ošizeni o nic, ale v tom výrazovém ty děti se umí otevřít a prostě ty emoce dát ne hned, ne všichni hned, ale po čase umí prodat, co v nich je a máte jich přečtené. Ukončením docházky do základní umělecké školy ale Bářiny taneční roky nekončí a sama má mnoho plánů. Já bych samozřejmě chtěla postoupit ještě dál někde v těch soutěžích, takže se dostat i někam do zahraničí, ale to nevím, jestli ještě zvládneme, ovšem budeme se snažit. Ale pokud jde o tohle, tak jsem v 9. třídě, takže se budu určitě hlásit na konzervatoř do Prahy. A když to nevyjde, tak půjdu na normální gymnázium. Až čas ukáže, jestli z Báry bude špičková tanečnice nebo úžasná paní učitelka třeba ve Vyškovské Zušce. Tím, že tanec je takový můj život, je taková moje vášeň a nemůžu si ho představit bez něj, tak já v něm hlavně chci pokračovat a vím, že by to byla práce, která by mě strašně bavila. Takže by mi bylo nejspíš jedno, jestli by to bylo v souboru nebo jako solista, nebo jestli by se proslavila, nebo jestli by to nevyšlo. Mě by bavilo i děti učit tanec, protože ho mám strašně ráda. V rámci reformy veřejné správy přestane v lednu 2003 pracovat okresní úřad ve Vyškově. Státní správu po původním okrese budou vykonávat obce s rozšířenou působností, kterými byla stanovena města Vyškov, Bučovice a Slavkov u Brna. Jaké změny čekají v souvislosti se zánikem okresních úřadů městský úřad ve Vyškově? Tak 1. ledna skutečně přestane fungovat okresní úřad ve Vyškově a kompetence tohoto úřadu převezmou některé následující nástupnické organizace. Pro občana je zřejmě důležité, kde
tyto orgány budou sídlit a já mohu dnes tedy říct, že pozemkový úřad bude sídlit na Palánku ve Výškově v budově agrodomu. Tento objekt stejně tak jako pozemkový úřad bude patřit pod Ministerstvo zemědělství. Jinak celá agenda okresního úřadu po rozdělení bude vlastně delimitována tedy na městské úřady ve Výškově, v Bučovicích a ve Slavkově. S tím také souvisí to, že tyto městské úřady musely těmto novým činnostem a novým náplním přizpůsobit svoji organizační strukturu. A konkrétně se jedná o to, že Výškovský městský úřad se rozroste o asi 100 pracovníků. Důležité opět pro občana bude zřejmě, kterou agendu bude moci v kterých budovách vyřídit. V budově bývalého okresního úřadu ve Výškově na nádražní 7 bude umístěna agenda správního odboru, kde si bude moci vyřídit záležitosti týkající se matriky, civilní služby, evidence obyvatel, občanských průkazů, cestovních pasů a v této budově v přízemí, tedy dole, se budou projednávat i přestupky. V přízemí budovy zůstane rovněž agenda státní sociální podpory a v dalších patrech potom bude umístěn živnostenský úřad, odbor sociálních věcí a zdravotnictví nově. Na tomto odboru budou umístěny tedy činnosti, které byly doposud vykonávány odborem sociálních věcí a zdravotnictví v budově radnice a rovněž v tom prvním patře bude vykonávána činnost, která byla zabezpečována doposud okresním úřadem, to znamená kurátoři, dávky pro zdravotně postižené, romská problematika a tak dále. V budově okresního úřadu v druhém patře potom bude umístěn odbor životního prostředí, který doposud tedy tyto činnosti vykonával referát životního prostředí. Dále ještě nutno uvést tu skutečnost, že v prvním patře budovy okresního úřadu bude umístěn živnostenský úřad, který vlastně převezme činnosti jak původního živnostenského úřadu, okresního úřadu, tak živnostenských úřadů z jednotlivých pověřených měst, to znamená Rousínova, Ivanovic na Hané a Vyškova. Důležitou agendou, kterou bude muset náš městský úřad vykonávat, je na odboru dopravy v budově zámku. Zde bude tedy nadále, tak jako doposud, evidence řidičských průkazů, evidence vozidel, projednávání přestupků. Zbývající odbory městského úřadu potom budou umístěny zde v historické budově radnice na Masarykově náměstí ve Výškově. Konkrétně se bude jednat o kancelář starosty tajemníka, odbor komunálního hospodářství, který bude mít agendu přidělování bytů, místních komunikací a odpadového hospodářství, odbor územního plánování a regionálního rozvoje, kde bude prováděna činnost ve vztahu k územnímu plánu města i obcí z celého správního obvodu našeho města. Bude zde začleněn i městský architekt. Další činnosti našeho úřadu potom budou vykonávány na odboru správy majetku. Ten bude mít dvě oddělení, a to sice majetkoprávní oddělení a oddělení investiční. Školství, kultura a sport bude umístěna v druhém poschodí naší radnice a potom v podstatě budou zde umístěny další odbory, a to sice finanční, odbor vnitřních věcí a důležité pro občany, že zde bude i stavební úřad v prostorách, kde doposud pobýval. Ovlivní nějak přípravy na reformu veřejné správy samotnou činnost městského úřadu? Mám na mysli konec měsíce prosince nebo začátek ledna? Tak určitě, protože bude nutné přemístit jak jednotlivé pracovníky, tak jejich
spisy. To znamená, že bude nutné po nějakou přechodnou dobu činnost jak okresního úřadu, tak i městského úřadu vlastně omezit. A to sice po dobu stěhování bude nutné zrušit úřední dny, a to sice 23. prosince a 30. prosince. Z toho důvodu také budou výplaty dávek do sociální potřebnosti vyplaceny do 20. prosince a činnost živnostenských úřadů bude omezena 15. prosincem a to souvisí vlastně s celostátním uzavřením živnostenského rejstříku. Podrobné informace o rozmístění odborů najdete také na internetových stránkách města Vyškova www.vyskovmesto.cz a v lednovém čísle Vyškovského zpravodaje. V minulém týdnu se uskutečnilo setkání starostů obcí, které patří do správního obvodu města Vyškova jako obce s rozšířenou působností. Od nového roku bude do tohoto správního obvodu spadat 42 obcí v okolí, včetně Vyškova a vojenského újezdu Březina. Hlavním tématem setkání, které zorganizoval Městský úřad Vyškov, byla problematika reformy veřejné správy a přípravy na ní. Starostové se mimo jiné seznámili s novou organizační strukturou Městského úřadu Vyškov a rozmístěním jednotlivých odborů na třech budovách. Na radnici na Masarykově náměstí, budově současného okresního úřadu Nádražní 7 a v objektu zámku na náměstí Československé armády. Dalšími body programu byla přenesená působnost města na úseku územního plánování a regionálního rozvoje, působnost města Vyškova na úseku školství a činnost komisí výstavby obcí a stavebního úřadu. Integrovaná střední škola Slavkov u Brna uspořádala ve spolupráci s hlavním sponzorem panem Milanem Metelkou, majitelem firmy na výrobu likéru a lihovin Moravské Prusy a jihomoravskou sekcí České barmanské asociace druhý ročník celostátní barmanské soutěže juniorů v míchání horkých nápojů, takzvaných hot drinků. Metelka Austerlitz Cup 2002. Soutěže se zúčastnilo 32 mladých barmanů z hotelových škol celé naší republiky, například z Mariánských Lázní, Opavy, Jeseníku, Kroměříže a dalších. Vítězkou hlavní kategorie se stala Olga Nelešovská ze středního odborného učiliště služeb a obchodu Opava. Na druhém místě se umístila Jana Pavlacká z hotelové školy Mikulov a třetí skončil Petr Kučera ze středního odborného učiliště obchodního Prostějov. Dále se soutěžilo ve vložené soutěži freestyle. Vítězem této kategorie se stal Lukáš Hakl z integrované střední školy Slavkov u Brna a druhý skončil Tomáš Kypeť z hotelové školy Mariánské Lázně. Třetí pak Miroslav Štrba ze středního odborného učiliště potravinářského Jeseník. Celá soutěž probíhala ve vynikající atmosféře a měla velmi kvalitní průběh, což ocenil i prezident České barmanské asociace pan Zdeněk Javorský, který přijal pozvání pořadatelů a soutěže se jako čestný host zúčastnil. Na každoročním vánočním koncertu Vyškovského Big Bandu letos vystoupili jako hosté Helena Blehárová, Petra Straková, která celý koncert rovněž moderovala, a Karel Uhlíř. Program byl rozdělen na dvě části. V první půli zazněly skladby typické pro toto těleso a druhá polovina byla laděna vánočně. Bring your love to life.
What have I been for?